Tak čau, tady je Michal, vítám vás u 70. dílu mého Let's Play z hry Minecraft a v tomhle dílu, jak jste již ještě poznali zase, pardon, názvu videa, tak se budeme dál věnovat přehradě. Já jsem hrál poměrně dost za kamerou, dodělal jsem hráz, čili hráz je hotová, čili dneska půjdeme to vyplnit vodou a uvidíme, jak to máme stíhat, možná zkusíme už i vymezit, kde potom poteče voda, kdy budou ty výpustě. Čili já to asi nebudu muset dál prodlužovat, dneska máme 18. března, 9:30 dopoledne, já si pouštím stopky. Tak, stopky běží. A portuju sebu, byl třeba druhý kyblík s vodou, aby se tam měl nekonečný zdroj. A potom ještě nějaký bloky, že bohužel to musím vyplnit blokama, aby to fungovalo. Takže já si skočím. Jsem, to bude docela sranda, jak pak jsem rád dost za kamerou, je to poměrně velký. Ty ani si nečekal, že to bude tak monstrózní, či já se vezmu nějakou, kterou mám hodně plínu. Já jsem si takhle tu trávu. Plus, aby jsem měl jistotu, že mě to vystačí, jak se vezmu takhle i tu hlínu. To bude stačit, tady se vezmu ještě kyblík s vodou. Paráda, obtížnost mám. Mám. A tenhle teda zase k přehradě, ještě perly by jsem si mohl vzít, ještě případně jeden sta. A mě se nevejde, jak to je, no, snad mě to vystačí. Víš, tak si pro ně skočím za kamerou. Lagy. Tak pojď. Jo, počkej, ještě jsem se chtěl mrknout. Je tady ta, že když stavím přehradu, no tak ta Iron Golem farma je furt aktivní, to není zase tak daleko. Čili ty čanky jsou normálně načitý, jak si chci mrknout, kolik už toho tady je. Jo, tady už málo toho železa. Takže bylo tam 22 nebo 32, to je jedno. Čili schválně, kolik tam bude, se vrátíme. Pěkná hudba nahraje a já mám pocit, že to bude někde tamhle tím směrem. Jak to jste se mě, jak to budu chtít mít spojený s mou hlavní bází a když to budu dělat zase cestu přes Nether. Tak vám chci říct, že nejbude na ten kopec. Tak vám chci říct, že cesta přes Nether nebude. Bude to klasicky taková ale cesta, ale bude to taková skleněná lávka, protože ta přehrada je myslím tamhle za tím kopcem, pokud se nepletu. Máme někde tamhle tím směrem, možná tamhle je. Čili tady takhle. Tudy. Počkejte, jak to tady vychází. To jsem se z toho kopce. Jo, tady je cesta a pravděpodobně někde tady, tamhle. Já mám takhle schody nahoru, pravděpodobně to takhle obtočím dokola a pak někde ve výšce zhruba tohohle kopce, zhruba někde tak tady v té výšce toho kopce povede lávka a ta povede tímhle tím směrem. No vlastně to pravděpodobně bude ta hora. No, tam je ta hora. A ta povede zhruba tam k tomu cobblestoneovému sloupu. Zhruba tam k tomu cobblestoneovému sloupu to povede, čili to povede nějak tímhletím směrem. A bude to zase klasický můj design. Podlaha ze smrkového dřeva, pak budou dva řádky skla. A pak přepočítám, že střecha by mohla být z břízového dřeva. A osvětlený to bude ne torčkama, ale redstone lampama. Proč já to běžím, když já můžu udělat takhle? No prosím, jsme u kopce. A uvidíte, jak to teďka vypadá. Fakt dostal jsem, fakt mě to překvapilo, když jsem to viděl, ten finální výsledek. No to tady ještě není finální výsledek, ale tak pojď, ukaž se. Jako schválně jdu dolů, no, když jste to asi viděli, čili kolik to vypadá z jedné strany. Udělal jsem to tady nakonec 4 široký a tady je tady jeden blok přečuhuje, tady vidíte, že ten jeden blok přečuhuje. Tady je takhle 4 široký, ale to není všechno. Sakra, jsem čekal, to bude líp vidět. No nic. Tak, takhle. Takhle to vypadá. Jinak to jsem nezmínil, tyjo, že je 70. díl, čili vám už to pravděpodobně došlo, nebo jste si to viděli v popisku videa, ale v tomhle díle bude save, čili v popisku videa zase bude to mít odkaz na staženího saveu a pěkně to vypadá. Tady jsem tam musel, tady to ještě vidět, že jsem použil, tady jsem použil TNTčka. TNTčka, aby jsem ten kopec trošku zarovnal. Jaj, prší. To je nějaká tma. Typiko nějak se mě odezdá se mi. Nemůže to jenom zdát. Flight 15. To je mi, že se nějak setnělo prostě.
No to je jedno. Čili prostě jaké to vypadá a výpustě plánuju, že budou hnedka v týhletí první řádce. Vidíte ten pruh? To takový pruh, vidíte ho? No to je jedno, asi nějaký bug. Že prostě výpustě budou tady zhruba, tady a tady budou tři, tady budou další tři, přesně pod těma prvníma budou a tady budou další tři. Uvidíme, jestli budou, já je takhle bouřka dokonce. Uvidíme, jestli budou ještě v tomhle tom řádku výpustě, ale to pravděpodobně ne, ale Creeper, ten tam ještě předtím nebyl. Uvidíme, jestli budou ještě tady v té řádce, ale pravděpodobně ne, pravděpodobně budou jenom tady, tady a tady v té řádce budou výpustě. Obádali přes pistony, redstone, ale to je pravděpodobně záležitost až příštího dílu. Já chci zpátky nahoru. Omg, kam jsem to hodil? Lak? Ty pičo! Přesně ke Creeper, no tak to naštve. Ještě, že nebyl na přehradě, to by jsem byl hodně naštvaný. Tady sněží. Sakra, tady sněží, to není dobrý. To vůbec není dobrý. Čili ty výpustě budou tady. A tady už by teoreticky sněžit nemusel, ne? Uf. Tady to je jaká úroveň? 91. Teoreticky, kdyby jsem to udělal třeba na 88 vodu, tak to už by snížit nemuselo, či by to ani nemuselo zamrznat. Kde je tady nejnižší sníh? Zhruba tady v těch místech, nebo máme dokonce tam až. Tady 90. Tam to je zhruba ve stejné výšce ten bok, ne? Že ten nehraje roli. Já se skočím mrknout, taky je výšce. Pojď, perlu. A no, prosím, přesně. Ty jsi ve výšce 91, OK. Čiže až to udělám třeba na 88 tu vodu. Což jsem pravděpodobně už teďka. Jasně 90, 89, 88, jasně cena. Cena 88. Čiže bych tu vodu udělal tady v té výšce. Tak myslím, že by to klidně mohlo být takhle, ne? Výška 88, to by se tam do toho mohlo vejít. Do té první linie. Ještě tak bych to zastřešil, no. Teď co by to vypadalo divně, zastřešená přehrada, ale to je jedno. Ale co prostě, jdu tady taky sněží, aby mě tady nebyl. To je fakt sněží. A tady prší, to je zvláštní. Je to ve stejně věc, co já třeba tu sněží a po bolku vedle prší. Ale co já jsem teďka chtěl. Tady to je v jaký výšce teda? Ještě jednou. 91, čili to je o 3 bloky níž, čili to je. Jo, 91, 90, počkejte. Znova. 91, 90, 89, 88, čili by to bylo v této výšce? Jo, to by mohlo vypadat dobře, čili já to udělám ve výšce 88 tu vodu. Pojď. Teda to mě naštvalo, jak jsem se portnul přímo ke Creeper, ještě jsem měl navíc v tu chvíli lak. No, Ježiši Kriste, stáni! To je hajzl. To je hajzl tady to. A to opravím jenom do té 88, počkejte, tak co teďka. Tak věděl, jaký, kde to je. 87, čili... Čte mi hlínu. Jo, tady je 88. Čili takto, a tady v té výšce bude prostě takováhle teďka prozatímní věc, a nevím jak to pojmenovat. No a tady prostě jako uděláme nějaký kopec. Zhruba, dobrý. A tady to teďka takhle pěkně uděláme v téhle té výšce. Naklademe po celým úrovni bloky, a na to potom nakladu vodu. Hej, jak jsem dostal, to je šmejt. Pavouk mě leze po přehradě, no to jsem ještě neviděl, počkej, já tě se střelím. To nemůžu vypnout. Počkej, já tě se střelím. Šmejde, umřeš. Hezky. To je tam ostrostřelatel. A jak se tam točí do kolečka jenom. No, možná mi tady přijde něco dozad. To není dobrý. No i to říkám, už tady něco je. Hej, tady to bude hodně velký. Jak taky jsem zaházel díry, že tady byla díra, pokud si pamatujete z minulého dílu a... Já jsem si se měl vzít postav. A pak byla ještě díra
Tamhle, jako vidíte tu rovnou plochu širokou, tamhle vidíte, že tam se to zaházel. Zaházel jsem to jenom zhruba pod tu přehradu, po úroveň. A já už mám pary? Mám poslední, no to je skvělý. Ale vychází slunce, já z toho asi nic mít nebudu, nebo zapadá. Když zapadá, sakra. Má jde snad, mám ještě. Tak tady v té úrovni, jo. Jsem se nebyl jistý. Uhuhu, další. Chtěl bych hodně natrošet tady toto, ani nevím, jestli mě to vystačí. To si vždycky říká, jak mám děsně hlídny, co já s tím budu dělat, ale tady na to se hodí. Já se dojím, kdyby mě se přišlo něco dozad, tak ať to aspoň že tak přežiju, ten pád. Víš, on to je dost vysoko. Co to tam je, to je ještě jak můžu ten creeper, ne? Já tam nechám. Nepotřebuji, pak mám ještě trávu a... Možná už tak v té čtvrtině jsem. Až pro mě jak nic nevidím, ale pravděpodobně taky ne. No, to je lepší. Nic tu není? Snad ne. A rád bych jsem se proletěl 15 kostek dolů. Jinak věc, co jsem neříkal, je, že mě skoro došel shooter, čili v příštím díle půjdeme do branch mineu a si zase nějaký nakopu. To budu spíš kopat jenom shooter. To mě ani tolik nepůjde o suroviny, jako spíš o ten samotný shooter. Který je tam vždycky dost, takže... Možná chtěl nějaký důl na shooter, že jsem si prostě kopal shooterem. Je toho shooteru fakt není nikdy dost. Já nám to uhlí nechám, ale já ho nepotřebuji za stolik. Musím být úplně blázen a těžit každý uhlí, který vidím. Mně jde teďka o to, aby ta přehrada fungovala. Aby to fungovalo všechno, jak si představuji, že prostě máš jednu páčku, nebo tam budou mít vlastně... Kolik má úrovni 3? Jsem říkal, že to bude výpustě. A jak prostě si tam měl 3 páčky někde v nějakým domečku a prostě s tom si reguloval ty výpustě. Že prostě zmáčknu jednu páčku, otevřou se výpustě na tom, na ty nejvyšší výpustě se otevřou, nebo otevřu další, nebo zmáčknu další páčku, otevřou se prostřední výpustě, nebo zmáčknu třetí páčku, otevřou se ty spodní výpustě a prostě nějak takhle, aby jsem to měl, aby jsem prostě zmáčknu páčku a mohl si regulovat, co poteče a co ne. A tady to bude velký projekt, že do tohohle projektu se dá v podstatě započítat i ta cesta, co sem povede. Čili to znamená, že ještě někdy budu muset těžit písek za kameru. Mě to bude hodně skla. Pak budu muset nějak propočítat, kolik ho zhruba bude. A jak to teďka tady takhle zarovna? Mám vůbec aspoň zarovnaně, ať pak jenom vyplním samotný čtverec. Ale pak než to, jak je noc. Aspoň jen takhle další torčku. Chtěl aspoň něco vidět, další stack je pryč. Pravděpodobně to stačí, ale možná budu muset použít i nějakou tu trávu. Uj, taký blesk. Sice jsem ho neviděl, ale podle toho, jak se to tady rozsvítilo, tak bych čekal, že byl někde blízko. Ej, kaperu, to je v té linii. Hele, zombík tam dole, vidíte ho? Zkusíme ho odstřelit. Tak, a tak pojď, chlapče. Hej, paráda mi tuk. Nechápu, že jsem ho nezačal nosit dříve. Hele, kde po mně, jak se snaží. Ťuf. Aha, já jsem ho minul. Tashmate. Tak pojď, končíš, chlapče. No, prosím, EKO. Jak já tam ten prout asi nechám, mě tam ničemu nevadí. Snažte tam potom bude tady to všechno pod vodou, co je tady pod těma blokama, on bude stejně všechno pod vodou. Já potom tady na ty bloky nakladu vodu. Z těch kyblíků, proto jsem si vzal dva, abych tady měl nekonečný zdroj. Že jsem nechtěl chodit dolů do jezírka, i když jsem samozřejmě o něm věděl a nechtěl jsem tam chodit, takže...
jsem potom nakladu vodu. Paráda, jsme přesně pod tím. Aha, obok níž. Ale tu chci tady tu hlínu. To zase jako tolik hlíny, tolikrát jí pítat nemusí. A překvapuje mě, že po mně nic nejde. Nikde. Akorát tady je ta ovce. Teď ale to bude hodně velký. Na na na. Na na na. Tak co bych vám dal řekl? Je to fuška, pokládá hlínu. Pravděpodobně tenhle ten díl ani nebudu dělat nic jiného. Snad to moc nevyhejtujete. A bohužel, musí to tak být. Tuhle tu dobu, co to nahrávám toho 18. března, tak jsem ještě ani nevydal ten... Ten první díl, když jsem začal stavit tu hru, ten 69. Tak. Vorně. Ale jo, to půjde, hele. Se tak chvilku spojíme. Kolik toho ještě mám? No, já mám ještě dostý trávy potom. Vína sice dochází, ale trávy mám dost. Takhle, že bude potom problém, protože jakmile sem položím tu vodu, tak já to buchy, aby to bylo plný, čili tu hlínu musím odkopat, ale jak já ji potom získám zase. To potom bude problém velký. To bude hodně velký problém, to získat zpátky. Třeba přemýšlím nad tím, jestli ji nenechám tam prostě dole despawnout, protože ta... Že jsem chtěl plavat tam dolů a pak zase nahoru pro každý blok hlíny. To jako fakt se mi nechce. Čili co prostě pozbírám, to pozbírám, zbytek se ho despawne, no. Teď hlínu si můžeme kopat kdykoliv. Tak mě zase tak chybět nebude. Neměla by. Takže neprší, jo, tady mám tu vlastně ten jeden bok převis. Hlavně. Už to bude brzo. Kolik máme natočíno? 16 minut, no, čili říkám, dneska to ještě zaplníme potom vodou a zase to bude čas ukončit. Tady to je přehrada. To je hodně velký projekt, tady to fakt. A hlína mě pomalečku, ale listy dochází. Hlína, ne, tráva. Hlína. Trávy mám samozřejmě ještě dost, to mám ale spíš jako záložní tu trávu. Spíš bych sem radši... tak ten blok mě asi respawné. Možná to tady budu uzavřu. Jak ta přehrada je normálně ta ty bloky, jo? To je normálně důležitý, tam je dole někde asi 4 bloky mezera, tam právě potom povede. Ah, přestalo pršet. A dokonce přímo i vychází sluníčko, či na to se vám mrknu. To je pěkný, ale jsem si všiml, když jsem stavil. Tady je pěkný východ slunce vždycky. No, není to nádhera. F2. Tak to. A až tady bude voda, no tak to bude vůbec hezký. Ty červánky jsou taky pěkný, ale se mi líbí. No a dole koukám pěkná tma. A, však co se tam z presátku, tam ale akorát potom umře. To tam potom umře, uvažuji, jestli tam potom pro něj neskočím ještě. No spíš teďka, jestli tam pro něj neskočím dolů, nezabiju ho, abych měl aspoň jídlo z něho. Tak jo, vím, že já se potom nedostanu nahoru, sakra. No a použiju línu. Ale ty XPčka mě aspoň dej. Prasátko, to mě čeká nepříjemný osud. Je mi tě strašně moc líto. No jo, ty jsi hodnej čuní. Ty tam mě tak pěkně koukáš. Promiň. Ale stejně by se utopilo, víš. Já jsem ti aspoň pomohl. Uf, já se teďka fakt nemám, jak dostat nahoru. Kde je ta díra tady? Já si půjdu co nejvíš, ale ty dvíny spotřebovat co není. Z takový soup tady být nemusí. Tak to neskočím, pochopil jsem. A jako už můžu nahoru. Jo, ten sloup třeba potom skopu za kamerou. A. Akorát mě to vyšlo. Přesně do té úrovni. Jej, myslím, že se klamíš.
se nemohl pohnout, nevyjadá z podložky. No a prosím, a za chvilku to zavřeme. Tam je příšero, oni jsou topí, oni se nestihnou podle mě vyplavat. A když, jak ty co vyplavou, tak se akorát prodloužili trápení, protože je potom zabiju tamhle ve svý hráze. Půstám na vrcholu a čeká, kdo vyplave. A kdo vyplave, ten umře. Páč bych nerad ještě, ani tam byl třeba creeper. A bouchnu, když on by nic nespůsobil. Když by byl ve vodě, ale to je jedno. Prostě bych nerad. Mě by způsobil damage a to nechci. Kolik mám ty žiny, poslední 300 taky. Když... No. Tam ten teda jako mohl vystačit ten stack. Nemusel jsem si brát novej na takovýku. Sakra. A poslední hlína. Cvak. Jak se zrovna to vidět jako. OK, čili kráme příští torčky. Je stejně den. A naklademe sem tátu vodu. Pravděpodobně bych asi postupoval někde tady odsaď. Ještě mi tu vodu. Tak co, asi mám takové to maso a nejdřív sním toho zombíka. Jedna voda. Já si myslím, že bych to nakladl vždycky do každého rohu, tu vodu. Že se to potom nějak mohlo pospojovat a nemusel bych to tak, kde byl furt kolas takhle. Pojď, dej to tam. Ježišmarja. On tam nebyl nekonečný zdroj, sakra. To je hodně velký problém, ta voda. To je ještě na hodně dlouho. Tady není nekonečný zdroj, co? Nebo je? Není. Vem si to dvou hnedka. A jdeme do dalšího rohu. A jeden kyblík, druhý kyblík. A chce, aby tady potom byla rovná hladina čistá. Ale tady by mohl být, ne? No jasně, paráda. Jo, tady to mi bylo asi hodně dlouho špát, co? Ta voda. Každý, jak to dopadne, to třeba položím sem. No prosím, ahoj, jak to srovnal. A sem? Výborně. A to jsem chtěl prostě sně, tady to. Já to nakladu vždycky do rohu, takhle po obvodu. A potom to jenom budu prostě různě klát do prostřed. Pojď, vodu mě naber. Tak to je dobrý, škoda akorát, že nefunguje ten prvek s tím ledem, že bychom to prostě sem dal led jenom. Mohl bychom si ušetřit tu hlínu. Ha, paráda, hele. Ale jak se to máme vyrovnávat dozadu. Činá to pěkně. Teď to ještě neposrat, když tady na tom snad není co posrat, ale... Znáte mě. Goro sfejlí i to, co nejde. Pro někoho sfejlí, tak to přece jenom já sfejlím. Hele. Hele, jak se to vyrovnává. Až tam dozadu, to je. Paráda. Pojď. Já si vezmu nahoru, to bude možná jednodušší. Ještě tady prostě jako furt bavit. Jedna, dva. Pojď, vyrovnej se, sakra, nemohl se to vyrovnat, ty jsem do toho rohu. Pojď, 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 pojď. A, ah, tak jdeme z druhé strany, OK. Takže jednu půlku máme, dal by se říct, ukažte, jak to vypadá, hej, to vypadá dobře. Pak až tam nebude ta hlína, protože takhle s tou hlínou to vypadá celkem blbě, až tam nebude ta hlína. Já když na tě tak přemýšlím, tak já to vlastně nikdy nemusím to klást do stran, co? Já teďka můžu jenom dávat sem. Hele. A vyrovná se až nakonec, ne? Paráda. Musíme to znova? Pojď, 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 pojď. Hej, to se vyrovnává docela daleko. Hej, tak teď mi to dobře pomohlo. Tak teď to bylo hodně dobrý. Když to plácnu sem, co se stane? Výborně, rohy jsou dobrý, kam to jde tamhle. Dobrý, když to plácnu teďka sem tu vodu. Zase si naberu, když tak. No, teď to moc nevyrovnalo teda, co sem. Teďka tady opravíme tady to. Paráda. A pojď až nakonec. Pojď, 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 kousek. Kousíček už nemá zbývá, tak to je rychlej, co jsem tady čekal, že to půjde pomalý, že tady tu vodu budu muset klást teda častěji. A ono to je takhle pěkně, že on se to vyrovná, já jsem nevěděl, že ta voda takhle dá vyrovnat. Ono se takhle vyrovná sama. Pojď a nakonec, sakra. No a nic, hop. A je to. A je to.
Chtěl zkontrolovat radši ze zhora. Beru už nemám co. Naberu si znovu tu vodu. Zpátky, jak ti máme. Jeden kybík si můžu dát stranou, ten nepotřebuji už. No, já si myslím, že to už nikde neteče, čili teďka můžu jít skopat tu hlínu. Kolik máme? 24 minut? Paráda. Teďka máme velký problém skopat tu hlínu tady. Bylo to hodně respawne, co? Sakra, to bylo hodně velký problém ještě. A to udělám jednoduše, jo? Sledujte. K to a budu prostě postupovat takhle odzadu. Jo, mi se zdálo, že slyším creeper, ale to bylo takhle do toho žmuňka. Co půjde, to si potom vylovím. Bytek nechám. Co mám na ty lopatě? Mám tam, mám breaking, dobrý. Já myslím, že tam mám jenom efficiency a silk touch. Taková podkopávačka mě to trošku připomíná. Já tady jde rychle ta lopata, když to je takhle pod vodou. Já jenom teďka držím Včko a Ačko, jo, aby a tam ví tlačítko myši. Joj, teď bylo lák, ale odkopalo to víc, než jsem pomalu chtěl. Že jsou tam ty překlify, to nechám. Tam aspoň dodává tomu trošku tu přírodnost, já chci teďka odkopat tady tu velkou plochu. Tam dole, hej, jak tam stejká, to jsou dobrý ty kostky. Ale creeper tam je. No říkám, a ten je podle mě obětí. Počkejte, není tam někde torč? Už není tam toho, že tam je takový světlo. On tam je fakt nějaký světlo. Ty pičku. Ne, táhni creeper, táhni creeper. Hej, to vypadá dobře, jak to padá. Hej, to jsem si mohl udělat někdy. Hej, to vypadá mrtě dobře, jak to takhle padá. Takhle to tam se cení. Hej, nebo takhle, to vypadá hustě, ta voda. Hej, to jsou hustý vodopády tohleto. To vypadá hodně dobře, jak to takhle padá. Pojď, vyplav nahoru. Jestli jim to ubralo tři bubinky, tak to je moc. Tam je ten sloup. No, tady vzniká duchová bubina, to nechci přímo jako. To zase jako ne, to se bych mohl dát tak do detailů. A to potom ty takovýhle díry opravím. Jo, tady je ta hora ještě. To nevadí. Opravím za kamerou už. Dneska jsme udělali velký kus práce. Vysadili jsme na pusy přehradu. Jo, teďka držím Ačko, jo, abyste věděli, a máme jsem kasetě. Máme jsem na to doplatil. Zase držím jenom Ačko. Jo, ta díra ještě není, OK. Kromě ta lopata je fakt rychlá, že já v podstatě nemůžeme skolikovat, co odkopovat, co ne. Po, teďka tam utopíme toho creepera, již mám tam asi odpalí ještě. No no, creeper se pomaličku si začíná si uvědomovat, že brzo umře, protože jsem tam začíná snižovat. Jak to vždycky zbunkne do té vody, ne? To je dobrý. Kolik je to ještě zbývá? No už moc ne. Tak pojď. Jak zrovna tohle to? Pak si zkontroluji, až zarovnám tu řadu, tak si zkontroluji creeper, jak je na tom. Nejmá mě to. Není mi jeho osud mi není hostejný. Kde je creeper? Ha, chudák. A že se naspawnuje jenom jeden creeper, to mě překvapilo. Když jsem se jednou v kreativu stavěl přehradu, tak tam byla miliarda příšer vždycky. Tady je jenom jeden creeper. Dívím se, no. Kajka mám čas taky, teďka mám třeba 13 FPS a mám zase nos. Nemohu to ještě počkat, kurníky. Když se něco vítne, ještě mi to tady odbouchne přehradu, ne? A tohle přijde potopa. Jestli se mi potrhne přehrada, no, tak to dole, tak to tam hodně odnese. Hej! Udělat tady takovou vodu a pak tady jenom odbůra tu přehradu. Ty pika, to je bylo vody. To je byla hodně velká záplava.
Ale ten Minecraft je tady jsem takový trošku nereálný, že prostě ta voda neodteká, že by tady zůstala. Ty nekoneční zdroje, že by tady zůstal. Já ještě na tím tak přemýšlím, jako oni jsou vlastně nějaké nekoneční zdroje i ty dole, co? Bloky. Jelikož jsem vlastně vytvořil něco jako moře. Nebo říkám blbost? A je to možný, ne? Že teďka ty bloky dole jsou taky nekonečnými zdroji. Že já jsem teďka vlastně vytvořil miliardu nekonečných zdrojů. Juj, teď bylo to dobrý, jo. Hej, já mám teďka lag, já mám teďka 9 FPS, 10. Musíte to teďka omluvit, to je pravděpodobně tím množstvím bloků, co tady jsou. A pojď. Hej, to... Hej, jak tam svítí, hele, creeper už plave nahoru. Mohu vyplavat. Tak to ne, chlapče. Chlapče, to ne, to jsme si neujednali. Hej, on nepomněl asi co, furt. Creeper umí plavat? A už se topí, ale už se topí, už se topí. Chlapče. Tešmejt. Tak bouchni. A pryč. Hej, ten je dobře odhodil. Au. No prosím, máme nějaká velká vzduchová bublina, tak to ještě zaděláme. A já se asi pomaličku vrátím a ukončíme to zase. Používám ty hmíny, já to mám dost, že já to volně sbírat ani moc nemusím. Jako něco si tady se sbírám teda. Tu tady je díra. A jak můžu být dlouho s tou helmou, co mám odbíhat? Já tam mám respiration. Tak to tam já. Ten sloup, co? Skopu ještě ten sloup. Nádech a jdeme na sloup. Pak se teda vrátím a ukončím to už. To je celkam rychle ta lopata. Ty bubliny, jak to vždycky jdou, ne? Kladlíka nic nevidím. Vidím lauterpert, tak jsem ještě vysoko. A ještě tak. Teď? No, už jsem našetřil. Tak pojď nahoru, snad se neutopím, tyjo, to je docela hloubka. Ne docela, ale je to hloubka. Pojď. Výborně. Já se tady ještě převedu nějaký přípusty, čili... Ještě tady kyblík, já se tady ještě udělám nějaký takový menší vodopád, zkusím. Kde je ten skeleton, já jsem tě slyšel. Kde jsi? Vím o tobě, slyšel jsem tě. Mě neunikneš. Tak asi unikneš, no, protože já ti nevidím. Já ho furt nevidím prostě, hej, ale to vypadá hodně dobře. Mě zajímalo, proč na ten písek tak divně svítí. Nebo jestli to je jenom tím, jak je žlutej. Takže kde uděláme ten vodopád, aby se mi ten přípust udělal. Ne, někde tady na tom kopci podle mě ten skeleton. Kde jsi? Já tě najdu. Tady je ten můj slohu. Kde je skeleton? Já jsem ho slyšel, vy jste to museli slyšet taky. A, tamhle. Pojď, ani nebudeš vědět, kdo tě trefil. Ťuf. Umřel. Ani podle mě neviděl, kdo ho sejmul. Kde jsou XP? Tu? Jenom jedno? Ani šípy nedropnu. A, tady jsou kostní. Ale kostní jsou celkem na pijahy. Někdy se spíš hodili šípy, kostní jsou fakt na prd. S ním toho zombíka, co jsem předtím zabil dole. A dám si zase do ruky normální maso. Já jsem toho dopál klidně udělal někde tady. Tady takhle by klidně mohl někde být. Cvak? Jak to, jak se to dosteče? Doufám, že aspoň trošku inteligentně. Jak to vypadá? Co jsem podal nejistý. Čili tam píka máme z krku. Každé, jak to vypadá? Je to takový trošku reálný. Ten vodopád má signál vzal jako to, že to tady má furt nějaký přívod vody. Já si možná takhle dáme ještě udělám druhý, já to udělám, udělám jsem ještě druhý. Mám druhý kyblík s vodou. Na ty hlíny mám dost, to jsem se plně zbytečně bál, že by mě došla. Dáme do té hlíny plácnu ještě jeden. Jsem spíš lopatu. Kdyby se spojil, bylo by to úplně nejlepší, kdyby se ta voda spojila, aspoň dole. O, jsem Mary. Jsem vykativní, nemám dost. Já to dám blbě. No to mám obokuješ, no to je snadné. Proč jsem se jebo tady? Cvak? No a pak. Naberu si dole v přehradě vodu. Já teďka zkusím to sebrat schválně od někud z hloubky. Co a tu? Aha, ono to tady nejde. Už to nejde. Tak to tady asi nemá miliardu nekonečných zdrojů. Kurňa, proč to nejde? Myslím, že to vždycky šlo zbrát takhle z hloubky. To je jedno.
Ježiši. Jak se to má zbavit? Ne, já jsem to udělal blbě. Jak se to má zbavit? No, tak ono je asi jenom jedna možnost, jak se toho zbavit, co? Pojď. Ne, tady jsou proudy. To fakt s proudama. Já to tam musím brát z kraje, to jsem tam nevěděl. Ach jo. No, hodně se ještě to musím učit. Tam pošť, ne, tu bylo. Máka jsem to zrovna nemyslel, pane bože. Neporučuji vám, nepokládat vlky, když plavete. Tak nepokládejte hlínu. A ono to zmizelo, dobrý. Takže skraj. No tady to funguje, tak já nevím. No to jsem třeba myslel, že tady mám těch nekonečných zdrojů víc. Ze spoda brát nemůžu, z hloubky. Tady odsaď brát nemůžu, z prostředka. Co vlastně můžu, tak co vlastně můžu brát. Prosím, pojď se, už mám toho masa málo. Jo, to by teda dobře, teďka spadlo 5? 4, 5, z něho spadly, já jsem nějak myslím 24, jo, 29. Dobře, prase, hodný prase. No, no, looting, to se pozná. Naposlední když se tady to, no, by se to přeskočil, já to radši zkoušet nebudu, ale by se to dalo přeskočit, aby jsem dopadnul až dolů, a to by byla moje smrt. Prase. Jaký je? Hej, taky z něho zase spadlo 5, viděli jste to? Měl jsem 29, mám 34. Jak se leze nahoru? No se nevím, jestli moc dobře, celý jsem skočil dolů. Ne, já to nechci zase obíhat. Hej, mě se vypnu display. No jo, lidi, za chvilku připojí na nabíječku, 630 minut, čili já se na poslední chvíli, na poslední podívám, jak to vypadá. A pak se vrátíme. Je noc, když měsíc za chvilku bude zapadat, než tam dojdu, tak bude den. Takže se nevyspím, ale to je jedna. No, nevypadá to asi tak špatně. Možná ty průdy mohly být ve stejný výšce, ale to je jedno. Jo, já si myslím, že takhle to bude dobrý. Čili přehradu máme hotovou, úspěšně jsme ji postavili. Jste to vyscreenul. Paráda. Screen máme. Čili já se vracím zpátky. Tak jo. Teď už nedám, teď už nám bacha, nepůjdu přes břízový les, ale půjdu normálně. To jsem creeper. Do voka. Do hlavy. Nic z něj spadlo. A je tam dík. Ty vůbec nebudeš vědět, kdo ti tam. Aha. Dobře zahučel. Voda. Ha, umřel. Enderman! Kámo, chtípneš. What the fuck? No, nic, tak pojď. A, chytnu se ho. Umři. No, to maso jsem si vrát nemusel. No, Enderman. No, to je skvět. Ale tady je. Nekrať tu hlínu. Pojď, perla. Paráda, máme ji. Jenom jedna, no nic, tak já ji hnedka použiju. Co jsem to ještě chtěl sebrat, nic jsem nechtěl sebrat. Jenom takový kousíček toho ohně. Tak pojď, využiju hnedka tu tvoji peru, díky. No, prosím, a po Endermanovi ani památky. Peru jsem použil. Překvapuje mě, ale že po mně šel, většinou, že ho takhle trefím a hoří, tak se uhasí a pak po mně většinou ani nejde. Když má na pět nic neho spadlo. Čili mě překvapilo, že po mně šel furt. Takhle co, aspoň jsem získal peru a trošku jsem si urychlil cestu domů. Tak, a výborně rozhledna. Skočím si pro perly ještě domů. Nemusím je vezmu až za kamerou. Klikám na to činou 8.30, vezmu si je za kamerou. Au. Nemám statický domov. Já jsem zvědavý, jak bude vypadat cesta, až to bude všechno hotový. Hej, bude hodně velký brej. No, hodně velký brej. Či nahoru, tam máme rozlučkový patro. Jo, už se tím letím. Tak dlouho to ještě bude trvat. 3 vteřiny. Tak, 2, 1, hotovo. Čili po zombíku zase ani stopy, tak jo.
Čili já to tam pro dnešek ukončím, doufám, že se vám dnešní video líbilo, zase jsme udělali velký kus práce, v podstatě jsme napustili přehradu a udělali tam dva, víš, v podstatě zbytečný, tady v Minecraftu přívody vody, ale já to chci mít takový trošku reálný, čili aby se tam ta voda nevyčerpala, takže jsme tam udělali přívody vody a v příštím díle pravděpodobně budeme dělat ty přívody do těch výpustě a budeme to možná i redstone-ově zapojovat přes pistony. Tak jo, čili já se s vámi pro dnešek rozloučím, děkuju vám za shlídnutí a zase někdy. Ahoj!